Já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude s tankem Grill 15, což je desítkový TDčko na mý pravděpodobně nejoblíbenější mapě ze hry, a to je Castillia. Je tady několik důvodů, proč je toto má nejoblíbenější mapa. Z této strany tady máme tento výborný camping post, na který se právě s Grillem snažím dostat. Pokud máte lighta nebo metko, tak buď mate na násvit a nástřel heaven, případně kopec, a můžete snipet celou druhou stranu, bez toho ani by vás spotli. Pokud máte tank s depresí, tak tam u toho větrného mlýnu přímo před sebou, přímo přede mnou, taky budete kralovat. Je to prostě úžasná flexibilní mapa a mám tady na ní spoustu takových těch 1v, xy až koloban situací. Vyjel jsem se na pozici, no a teď jenom čekám, až mi nějaký spojenec spotne nějakýho nepřítele, abych si mohl zastřílet. Oni mají, tuším, koukám jenom jedno metko a jednoho lighta, takže jsem předpokládal, že ty heaveny budou tam právě přede mnou, tam kam jezdí vždycky. No a teďka tady udělám pár chyb, je tady například padebečko, je to teda padebečko s 62ačkem, no a já to padebečko budu úplně hloupě střílet hečkem za zbytečný 300, mohl jsem mu dát to 300 víc, bude 600 damage. Úplně zbytečně jsem takhle přišel o nějaký damage a uvidíte, že pak se to na výsledku bitvy fakt projeví. To byla šedá dvojka, kterou jsem bohužel nestihl, a to já tak tady čekám s tím, že to padebečko tam pojede znova a že bych tentokrát to héčko do toho boku už mohl probít. Ačkoliv se na ten replay koukám už asi po třetí, tak vždycky mi strašně trhá srdce, jak jsem tady to prdal těma héčkama a výsledek mohl být mnohem zajímavější. To jakože mohlo trefit. Nicméně 270 místo třeba 670, anebo 1000, kdyby to hečko probilo. Docela škoda. Nicméně, i když jsem svítil, tak si mi nějak nikdo moc nevšímal. No, tady jsem dal krásně S100 přes kolečko, ale opět low roll o 100, jenom nějakých 560. Nyní tady čekám, jestli ta šedá dvojka nebo ta S100 se objeví znova. Zatím tím vůbec nikdo nesvítí z animáckého týmu, kromě těchto dvou strojů. A pak jsem se nabil heat a plátl ho za 500 do věže S100, není vůbec žádný problém. No a tady jsem docela rád, že ji trackli. Kdyby netrackli, tak by na mě měla ránu, mohla mi dát třeba hečko. Já jsem se tady natočil a pokusil se jí dát ještě jednu ránu, protože grill má přece hodně přesně dělo, což se mi taky povedlo. A nyní jsem už spadnul dolů, protože bych už dostal ránu. Nyní to je 2-4 neboli 3v5. No a tady mi docela příjemně pomůže RNGčko, kdy jsem z plného kruhu dal 1550 amorek do šedé dvojky. To mi taky hodně pomohlo. Minimálně mě s tím damagem, ale taky v průběhem té hry. Dále tady je T30. T30 není tady nějak nic moc jednodušší, než jí dát ránu. Nicméně já jsem ani neviděl. Takže to znamená, že tu T30 teďka musím nechat na pokoj a najít si nějaký jiný cíl. Tady máme dalšího enemáka, který už dostal ránu té hvězdy, ale nevím, jestli mu dala hash za tak málo. Každopádně tamhle je sedmička, kterou se mi podařilo snapshotem zabít, což je super. No a tak jsme to dorovnali na 3v3, mám 2 killy. A já to teďka udělám tak, že pojedu tady podél té vody, najedu se tím nájezdem, jako by směrem z báze na mid, a tam budu operovat. Mám ještě plný HPčka, takže i když mají grilla a T30, tak já mám pořád šanci, protože pokud mi nedají soustřel hečkem, tak to přežiju. A přece jen i když grillovi v pár pečů zpátky nerfli DPMko a už nemá 3600, ale jenom v úzovkách něco kolem 3000, tak pořád tady to DPMko je. Tým zabil T30, což je super. No a já nyní tady jenom jedu někam k bázi, protože předpokládám, že ta T30 s tím grillem budou sedět někde na bázi. Tady se zkuste naučit tenhle ten triček. Kdybych projel kepem, tak vyjde sem, jenomže tady, přesně kolem tohohle domu, je uzonká ulička, kudy se dá projet na druhou stranu toho kepu, aniž byste tím kepem projet museli. Takže tohle mi už pomohlo vyhrát spoustu her, kdy prostě nepřítel čekal, že když pojedu přes kep, tak bude vědět, kde jsem, a já jsem ho takhle překvapil. Kouknu teda tady, na to mrtvýho baťáka, tady nic není, tak kouknu ještě z druhé strany tohohle domu, což už se mi povedlo, no a byl tady grill. Bohužel jsem ho nestihl,
což je škoda. A musím čekat, už bývají pouze dvě minuty, takže není příliš moc času na zbyt. Takže já tady teďka budu jen čekat. Předmířil jsem si tady do těchto míst, čekal jsem, že tam ten grill pojede, což se taky stalo, dal jsem mu za 900. No a zajel jsem bez toho, aniž by mi vrátil ránu. Asi nejlepší situace, kterou jsem mohl vlastně tady, nebo nejlepší situace, do které jsem se mohl dostat, jsem se taky dostal. Tady je třicítka, koukal jsem potom grillovi, on mi dal Ečko za 1000 a já jemu za 300. Všimněte si, že tohle už je už třetí fail Ečko tuhle hru. No a nyní mám úplně hrozně málo HPček, protože si mi právě dali na soustřel. Ale přežil jsem to. No a tady pan z té třicítku, jak si zapomněl, že mám asi ještě s adrenalinem rychlý reload, no a najel mi sem. Takže jsem dokončil té třicítku, můj třetí kill a nyní bývá ten grill, který ho, tady krásně vytrikuju, uvidíte jak. Kouknul jsem, se ho nahoru nespotnu. A teď jsem se tady posunul opět k tomuhle domu a udělám tu jakoby side script. Nicméně mě spotnul. Takže já naznačím, že vlastně odcouvávám na levou stranu. A když už jsem doufal, že nesvítím, tak jsem si znal znova k tomu domu, sidescrapenul jsem si to a vidíte, že on fakt čekal, že tam budu v té škvírce. Takže moc pěkná bitva, 6900 damage, M-ko, válečník high caliber. Kdyby jsem nepokazil ty H-čka, pokazil jsem 3 H-čka, takže jsem místo, řekněme, no prostě jsem mohl mít třeba tak 7500, ale tak hold, neumím střílet Hčka. Potahal jsem, ještě to prase něco málo zahrálo, ale hlavní přínos v této bitvě jsem měl já. Takže to byla po takové delší době jako lepší bitva na tomto kanále damageově, nejenom takový ty lacní Mčka z 5000 damage na 10. Tak jo, já doufám, že se vám tato bitva líbila, pokud ano, můžete video ohodnotit lajkem, rovněž můžete odebírat tento můj YouTube kanál, aby vám nevnikly další videa z mé tvorby. A taky v popisku streamu, v popisku Twitchi, máte odkaz na můj Twitch kanál, kde streamuju. Až budu mít na vánoční svátky opět trochu čas, tak budu opět víc streamovat a bude tam 24-hodinový stream někdy kolem štědrýho dne. Takže určitě to sledujte. Tak jo, já jsem Xero, ještě jednou moc děkuju za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.